Vítám vás u nové talentové reality show Anabol Igor zhledá talent, která může dorazit i do vašeho města. A dneska začínáme tady v Plzni, mám tady se o Péťu. Čau lidi. Takže pojďte nám ukázat váš talent. Pokud bude výborný, dostanete odměnu a pokud bude stát za h***o, tak vás jenom zviditelníme, což je taky dobrý. Takže nezapomeňte lajkovat, sdílet a odebírat. Čeká nás 300 000 odběratelů a za to čeká vás pořádný speciál. Tak jo, já už bych to neprotahoval a pojďme na to. Anabol Igor a Swaglift. Pojďme na to. Takže já už vidím ty hloučky za náma, tak já bych už vyzval první adepty, kdo nám bude ukázat talent. Tak jo, přátelé, máme tady novou reality show, ty vole, ukažte nám svůj talent. Mluv do mikráku. Lidi to uvidějí, já mluvím tady k těm lidem, teďkom. Nevadí, já na tohle jsem velmi zvědavý, tohle vypadá velice dobře. Jak se jmenuješ? No, jmenuji se Bramborák. Bramborák! No, já jsem chtěl ukázat nějaký ten talent a třeba něco umím, no. Tak dělej, prosím, ukaž to. Pojď, prosím. Jinak my jsme vlastně porota a odměňujeme fakt jenom dobrý talent. Jo, musí být fakt dobrý. Musí být fakt dobrý, jo. Já jsem si teda připravil, že budu teda říkat nějaký anglický slovíčka. Takže, grace God, I good feel today, very good wind, you are guys very good prepared. Not a Bergen Birkebeiner, kdyby tady byla nějaká muzika, tak možná i zatančuju. Já nevím, tak to má i Hans talent teda, když slyším tu angličtinu, ty vole. On your color TV screen. Out of that I can get. If you know what I mean. To the right. My tady nemáme sošku Zlatýho Pátroviče, ale nechám to teďkom na tobě prvního adepta. Já tu angličtinu nemůžu tak dobře ohodnotit, protože jsme na stejné úrovni, ale... To je těžký rozhodnutí tohle. Ale... Já bych ho odměnil za tu odvahu tohle předvíct, protože bylo to velice zajímavé. Ale, jakoby, na vítězství letošního ročníku to není, ale... Ale s tím jsem ani nepočítal, no. Ale jakože ta odvaha, že jsi šel si první prostě outfit, který jsi zvolil... Prostě je vidět, že jsi na to dřel, tak... Celý odpoledne. Ať si vybere, ne, vole. Nedám mu vybrat, prostě. Jo, zas tak dobrý to nebylo. Jo, zas tak dobrý to nebylo, dostaneš, co ti dám já, vole. Děkuju, jste moc hodný a budu vás nadále podporovat. Tak jo, první adepta máme za sebou a koukneme se, co nás čeká dál. Jdete vy? Zdar, kluci. Nazdárek. Co jste za skupinu, co jdete předvádět? Hele, my jsme Kořínkovic kluci a jdeme předvádět zpěv od Jaromíra Hověci Kozlíčka. Byl jeden pán, byl jeden pán, ten kozla měl, velice si, s ním rozuměl. Dobrý, to stačilo. Tam bylo vidět, že už ta čtvrtá sloka není tolik natrénovaná, ale od začátku to bylo famózní. Co bys tomu řekl? Já nic nechci říkat. Tak ti. Bylo to tak jenom napůl, že jsem byl cringe, ale jinak to nebylo tak špatný. No tak to ne, tohle to... Ne, vole, kamo. Teď si přišel o ten protein právě. Zbál se a vypadni. Je to těžký rozhodování. Je to těžký, je to... ale sorry, kluci, mrad, ne, vůbec. Ale dostanete hovno. Jo, ale bylo to super. Tohle prostě točíme jenom my. Já se bojím, že... Nebo já jako doufám, že přijde někdo i dobrý. Ale já bych rád podaroval ty lidi, ale už prostě jsme tu měli jednoho, který dostal za odměnu, za účast. A nemůžou všichni prostě. Ahoj. Ahoj, já jsem Péťa. Já taky. Ale co nám předvedeš? No já mám tři talenty, jo. Tři talenty. První talent je, že umím dělat krásný úsměv, protože jsem zubařka. Druhý talent je na crossfit, takže teď jsem si, jestli jsem vás ještě nevodradila, tak teď už jo. Samý hejty, tak a teď to přijde, jo? Dobře se dívejte na ten talent, jo? Můžu? To vím taky. Tak dělej. No ale ty tam musíš... No a co, to nevadí. Zvládnu bez toho. Ale zase, ale... Ukaž ten detail ještě. Není moc nafrněná, ale... Podle mě, s tím se musí člověk narodit, tak. Jak bys to zhodnotil, tohle z toho? První slečně teda, dobře. To je ten talent, že jsi žena. Ale, OK, je to žena, dostane teda odměnu, ale... No,
to si... Ne, za každý ten talent, protože to nebylo tak dobrý. Děkuji. Jo, není za co, je to za účast, je to takové... Jak za účast? No tak tenhle protein to je spíš dobročinná taková do věc, spíš než talentová odměna. Náš manažer bude mi nakladit za radost. Jo, tak jo. Tak to, zatím to jsou teda, hele, zatím nic moc, musíš vybrat něco lepšího. Hele, tak... Mě je tak líto jim nedat jako odměnu, když se tady přijdou ukázat talent. A rozumíš, oni ty lidi vypadají jako milé z dálky, že jsou jako šikovní a nevíš, že stojí za hovno, když přijou. Tak já, no. To nemůžeš vědět. Vlastně, máš ty něco talent? Když jsme takhle u toho, no. Mám. Já docela rád recituju básničky. Můj dobrý kamarád teď vydává hodně ty knížky, víš, o tom já musím pomáhám. Jo. Byl pozdní večer, 1. máj, večerní máj, byl lásky čas. Hrličin zval kulásce hlas, kde borový zaváněl háj. No, akorát to moc nedávalo peněz, tak jsem začal točit YouTube. Tak, co ty? Na co máš talenty? Já mám talent, nemám talent. Já si myslím, že seš talentovaný člověk. Víš co, ty, co nemají talent, tak ty hodnotí ostatním talent. Jako lidi, kteří hodnotí a točí zároveň, tak asi musí něco umět, protože hodnotí to ty, co něco vlastně umí, bych řekl. Kromě samozřejmě sekce komenty. Ne. Ne. Co ten Tomáš tamhle, pan kameraman, co si myslíš? Máš na něco talent, Tome? Vem to a pojď na něj. Čau, máš na něco talent, Tome? Já umím jako hodně krutý beatbox. Ty vole, ukáž. Ještě. Pojď. Já se směj, ale to nemá... To, ne, to, buď dobrý, vážnej. Kamo, to je jak z Policejní akademie, to bylo, kamu, super. Neuvěřitelné. Ty vole, ty si zasloužíš, co si dáš? Klasický otečky, ty můžu musíš dostat. Můžu dva? Ne, dva. Ne, máš jedny a ty ti strhneme z vejpaty potom, vole. Ale dobrý to bylo. To druhý bylo startování auta. Podle zvuku jsem poznal, že to je dáče a dáče není auto, za to nemůžeš nic dostat. Vidíš, kdo by řekl, že je tak talentovaný, Tomáš? Tohle se stane s tvojí fakturou příští měsíc. Tak jo, přátelé, my budeme pokračovat v naší show. Já tamhle v dálce už vidím, jak se nám rozsvičuje náš další adept. Jak se jmenuješ, chlapče? Jidáš. Dneska jsem Ježíš možná. To uvidíme podle toho talentu. Na co máš talent? Trošku skáču, no, taky na zrady, no. Co nám vlastně předvedeš dneska? Ale něco skočím, nacvičenýho nic nemám, takže snad se tady třeba nezabiju. Rozcvičený taky moc nejsem. Uvidíme, něco skočím. Dobře, tak jo, hele, radši pojďme trošku dál, protože tohle to je asi nebezpečné číslo. Takže vypadá to na nějaký parkourový místo. Krásná práce. Hele, tak ono, ta lavička tam prostě není, víš co, když si to vezmeš. Neuvěřitelný, kámo, ty se točíš jak blázen. Konečně nějaký fakt talent. Jste připravenýho? Chce se někdo nechat přeskočit třeba saltem? Já se nechám přeskočit. Ty by ses nechal obskočit nejradši, ale... Když do něj kopneš, dáme ti dva. Ale, klidně vemu dva lidi. Dva lidi. Pokus o světový rekord. Čuch, vole, nice. Tři lidi. Budeme to zkoušet, dokud někomu nedupne na hlavu, jo, takže... Takhle zdrhal z té poslední večeře, ty vole. Nice. Běž tam ještě, teď čtyři. Čtyři stačej, už. Už neflexí moc. Ty vole. To je cvrčí set. Hele, jestli se rozjebe, tak to bude, tak nedostane. Teď jestli to skočí, tak dostane. Jestli to neskočí, tak... Tak pojď. Nice. A tak kdyby, pěkně. Ještě by tam byla rezerva. Sorry, normálně ty ještě nějaký bývají lepší, ale nemám nic, neměl jsem nic ready, tak. Ale podceňuješ se furt trošku, jedno beko bych tady ještě by sem uvítal. Neuvěřitelný. Tohle si zaslouží potlesk, přátelé. Pěkný, perfektní. Já myslím, že už jsme odměnili horší věci, takže tohle bylo fakt dobrý talent, hele, takže... Vanilko, no. Dobrá volba. Tak jo, dík. Hele, bylo to super, děkujem. Tak díky, asi dostal jsem protein, konečně mám co žrát. Nebudou to jenom rohlíky prostě s máslem, teď to budou rohlíky s máslem a protein, tak aspoň něco, děkuju. Tak lidi, kdo je další? Kdo se odváží další, pojďte. Tak co umíte?
Ale my jediný, co umíme hrát, je Apex, ale připravili jsme si pro vás krásný představení Skákal pes naživo. Co no, vy na to? Jaký jste rank? Jaký jste rank? Ty vole, já jsem byl pred. On byl pred. Ty jsi pred? No. Dobře, kámo. Hráli jsme spolu. Jaký máš nick? Ten Verty. Zdar, kámo, ty vole! S tebou trávím víc času, jak se svojí starou. Tak, to nevadí, to nebudeme už řešit. Nevíš, jak vypadají ty lidi, s kterýma hraješ. A taky vidíš na Discordu, je slyšíš jenom, víš co, to nevíš, jako. Dobře, tak jo, nic, vraťme se k vašemu číslu. Tak já vám předám mikrofon a můžete se na to vrhnout. Tak pojď, k noze. Sedni hezky. Tak. Takže, skákal pes přes oves. Přes zelenou louku. Skákej, vole! Skáču! Pořádně! Ještě, mě bolí nohy. Ještě víc. Hele, tady 2 metry. Přes zelenou louku šel za ním myslivec. Péro na klobouku. Ještě víc. Pojď. Skákej, skákej. Hodnej, hodnej. Pojď, k noze. Hodnej, hodnej. Víš, co se dělá s takýmhle neposlušným psem? Nechá se utratit, ty p***o, ty nedostaneš ani hovno. Chceš mu dát něco? Ne, prosím. Výprazky. Už jenom za ten Apex nic nebude. Cože? Ne, ale tak jakoby seš predátor, takže tvůj talent je jinde než tady, tohle. No, to je pravda. Myslím si, že v tom bys neměl pokračovat. Máme to vystoupení u konce a to asi moc jo, nevidím. No, děkujeme a běžte do prdele. Já se jdu tady podívat k lidem, vole, co tady máme v publiku. Co vy? Nejdete ukázat talent? Dám. Jdete, jo? Jo, no tak Ježíš Maria, pojďte. No, my budeme tancovat, měla babka 4 jabka. Okay, ty budeš zpívat a vy budete tancovat. Jo. OK, takže mikrofon ti předám, ty budeš šéf a jo, můžete se do toho pustit. Ano. 1, 2, 3. Měla babka 4 jabka a dědoušek jen 2. Dej mi babko 1 jabko, budeme mít stejně. Jo. My jsme nic víc nemysleli. Jste mladý, ohebný, ty vole, co to je, ty vole. Ty umíš tady box? Ukaž tady box. Když je oba vypreš, dostaneš pro tady box. Máme tady nějaký stínový box tajského boxu, nebo? Tak, počkej, já se zeptám jenom, jaká organizace v Čechách je nejlepší, co si myslíš podle MMA? Clash. Je to vidět, je to vidět! Dostaneš za to úplný hodno! Já vám samozřejmě, jste mladý, nestyděli jste se, já vám dám protein, protože, vole, jste mladý, potřebujete bílkovinu. Mějte se krásně, snažte se, vole, nezlobte babky ani matky, vole, buďte hodný, slušný, víte, jak se to má dělat, jo? A ty nemlad nikoho. Dobré. Co ty, Peťo, jak se na to s těma bojovým uměním? Umíš taky něco takového, nějaký stínač, že bys předvedl? Tyhle, neumím. Já umím jenom na tom, na Tekenu. Jo? Křížek, kolečko, šipka dozadu a ležíš p***o. Ale to není o mým talentu. Pokračujem dál. Jdeme mrknout tady, koukám, že borec je dobře oblečený, zdar. Čau, kámo, máš nějaký talent? Taháníček, no, ale jinak nic. Co ty máš nějaký talent? Jsem se přišel jen podívat. Podívat ses přišel, to je v pořádku. Co ty máš nějaký talent? Nemám. Nemáš? Jo. No tak to jsme 2 už, co ty? Zdár, kámo. Je tady fakt úplně zbytečně, to se přišel jen podívat. On je tady jak ty, úplně zbytečně. Úplně zbytečně tady je. Umíš něco? Já to nemám, ale můj kámoš tady, ten má talent. Fakt? Jo. Čau, kámo, co umíš? Já jako umím hrát na housle, ale housle tady úplně nemám. Ty vole, to je škoda. Ale umím něco jiného. Jako není to nic převratného. Umím mlasknout. Jako fakt hlasitě. OK, ukaž mi to. Tak to je neuvěřitelný. Já cením, že hraješ na housle, protože to je dneska... Jako dneska mezi mladýma se tohle moc nevidí, takže tě moc cením, že to děláš. Škoda, že tady ty housle nemáš, ty, že bys nám něco zahrál, ty vole. Já jako jezdím na koloběžce normálně, ale už sebe zrovna nemám, protože má kamera. Ty vole, tak když jdeš do talentový soutěže, musíš si vzít to, na co máš talent, tebou. Já talent nemám, ale hraju lolko, to je všechno. Já talent nemám, protože jsem nula bez budoucnosti. Hele, asi ani ne, jako jediný, co mě napadlo, škoda, že nemáte klavír, to bych vám třeba něco zahrála, ale jinak. Asi ne, no. Ten jsme nechali doma zrovna dneska, no už. To fakt nikdo nic neumí už. Pavli, ty něco umíš? Máš schopnost trigovat lidi. Řekni něco. Dokázal bych tě vytočit. Řekni něco. Smrdí ti z huby. Kámo, úplně tak dobrý v tomhle, já to nechápu.
Takže jo, hele, jdeme obejít náměstí, jdeme odchytit ještě nějaký random lidi, jestli nám ukážou svůj talent. Přesně tak. Takže mi se to líbí takhle to. Jako. Jo, je to paráda, když ty lidi takhle ukážou něco hezkýho. No jo, a teda mi mrzí, že se tam mluví anglické tohle, přitom je to Československo má talent, jo. No, tak je to celosvětová show, no, ale je to no, něco. Ono to běží i to, ať ty cizinci jdou do té ciziny, ne? Že jo, já to říkám taky, ať si tu angličtinu strčí do prdele, že jo? Tak to je moje řeč. Já vždycky, jak to slyším, prostě i good feel, tak se mi zvedá žaludek okamžitě. Je to tak. Je to tak. Ježíš, vy jste moje lidi. No, nevím o tom, no. Nevíš o tom? Nemám. Co ty? Nemám. Nemáš? Co ty? Mám, boxu. Jo? Jo. Jo. Ale rychlej, vole. Počkej, koleno naskočený v boxu není. A já mám jako, že kickbox, zároveň box. Jo, takže takhle. Mně se to líbilo, já nechci koleno. Myslíš, že to je na výhru dneska? Jo, hele, je to první, co něco předved zatím, co se ptáme, takže je jo. Je to random, já bych ho ocenil. Jo. Oceň ho. Oceň ho, kámo. Dostaneš od nás protein. No, hraju fotbal. Hraješ fotbal? Jo. První no, talent. Jako nevím, že to bude talent, ale rozhodně v tom jsem fakt hodně dobrý. Řekl bych, že špička. Minulý rok jsem upekl největší chleba v Česku, stalo mě to 30 tisíc. Letos jsem se nechal odbavit, nechal jsem si na sebe vyholit chleba, teď už to bohužel já nemám, ale mám to na fotce. Stalo mi to 10 tisíc, pak jsem tomu chlebu ještě taky chodil po Plzni, dostal jsem extrémní hate od Czech Boomerů z Facebooku. Ale dohromady v tom jsem s nějakýma režijníma nákladama tak zapadé. Víš, kdo udělal největší Kinder čokoládu v Čechách? To nevím. My dva, vole, tak to nemůžeš vědět. Tak? Ty koukáš, že máš talent, já to vidím na tobě. Já koukám, že to, tě obdivuju. Děkuju bez, moc. Takhle cvičit. Fakt? Co musím zubnout 6 kilo. No vidíš? Zubnul si 6 kilo, začal se asi makat, tak vidíš, že máš talent, vole. Jo. Máš nějaký talent? No asi manuál, čus. Pojď mi předvést manuál, kámo, prosím, ty vole. To je manuál. Jízda po zadním kole. Ale jo, je to dobrý. Kamaráde. Je to dobrý. Ale na to, co jsme tady měli za talenty, tak tohle byla špička dneska. To bylo na zlatý bazr, ty krávo. No a tady máš protein, kámo. Není za co, kámo. Odebírám vás. Konečně, vole, konečně se tady něco předved, ty vole. Zeptám se tě takhle, máš na něco talent? Vyrobit cokoliv v 3D tiskárně, co si budete přát. Hlavně si nedávej číslo Péťovi, on Péťa bude chtít vyrobit... Jako židovský nebo? Židovský číslo mi dej. Máš nějaký talent? Nemám, bohužel. Jak to, že ne? Nemám. Přišla jsem jenom pro fotku. No, já nevím. Jak nevíš? Ty jdeš do talentový soutěže a nevíš, že máš talent? Do jaký soutěže? Kamaráde, ty máš určitě talent. Že jo? Že jo? Ty se hodinu připravuješ na to. Tak co máš za talent? Jakoby možná umím bojový sport nějaký. Možná. Dobře, dobře. Jo. Ale podle mě bys uměl dobře tancovat, protože máš takový jakože dobrý pohyby, jaký... Tak ty vole, zatancuj, co tady chceš mlátit lidi, když můžeš tancovat, p***o? Ty vole, nemáš, co nemáš, vole, no vidíš, pojď. Tome, hoď tam beatbox nějaký do toho, ať jdem do rytmu. Ještě pojď. A ty umíš jenom dva kroky, děláš je furt dokola. Musíš začít na něčem, ne? Jo, a nedrž si koule přitom, protože oni ti nevypadnou, neboj. Tak si musíš koupit větší kaloty. Menší teda. Já myslím, že na Plzeň dobrý, hele. Na Plzeň dobrý? Zatím jako tady jsme nenašli nic, buď někdo umí hele. Fotbal jenom, nebo nemít nic. Ano. Jakoby na vítězství to asi nebude, ale já vím, že ten borec se tady asi hodinu na to připravoval, rozcvičoval a nakonec předvedl úplně jiný talent, než na který se připravoval. Takže já si myslím, že bychom mu měli dát. Jo, dobrý. Pistácie, tak jo, kámo, užij si výhru, moc děkujem. Máme tady závěr naší talentové show z Plzně, jak se ti to líbilo? Ty vole, slabota docela. Kdo myslíš, že byl jako nejlepší z těch talentů? Podle mě ten,
Ježíš, fejkovej, teda Jidáš. Jo, jo, já si myslím, že Jidáš předvedl největší show, tak se ho ocenili, pár lidí se ocenili za to, že se vůbec přišli ukázat, protože myslím si, že pro spoustu lidí... Jo, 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 ale není to prdel se prostě jaké ukázat random, že jo, navíc máme docela počasí takový, že není úplně teplo. Prosím, příště v létě další díl, jo. Napište do komentáře, napište, v jakém městě byste chtěli další díl naší reality show, podle toho vybereme, kde budeme a doufám, že to bude za lepšího počasí. Viď? Přesně tak, a sledujte Instač, ať víte, když pojedeme, buďte ready. Přesně rozdějte tak. Ty talenty, ať jste ready, kurva. Přesně tak, a lajkujte, sdílejte, odebírejte, nezapomeňte na to, blížíme se k 300 tisícům a my pro vás máme speciál, jasný? A kdo nemá talent a přesto by si chtěl dát tenhle skurevský dobrý protein, tak svegliv.com, slovej kód HORSE, chceš tomu Ender? To vypípnem. Nevypípnem. Zdravíčko, mladá paní, co byste si přála? Máte nějaký talent? Máte talent? Sice už jsme ukončili show, ale kvůli vám ji obnovíme. Máte nějaký talent? Já nevím, možná jo? Na co? Povězte nám to, chcete nám zaspívat, nebo nám zatancovat, nebo co nám předvedete? Já nevím, já už mám hodně piv v sobě, tak nevím, co mám předvedete. Tak vidíte, že máte talent. Já mám talent na pití piva. A co to tady děláte? Anabolika. Ježiši, anabolika. Anabolika, správně. A koně? No, koně. Anabolika a koně? To jde dohromady, to nejde dohromady. Se podívejte na mě, jak to jde dohromady. No, tak vy nejste kůň. No, já jsem od pasu dolů kůň jenom, od pasu dolů jenom. Jo, jak se mu říká tomu, jak je od pasu dolů. Velký p***, co tomu říká. Ne. Kentaur, kentaur. Jo, a kdo by neměl talent a přesto si chce vyzkoušet náš skvělý protein, nebo si ho dát, tak svegliv.com, slevej kód HORSE. Já si ho vezmu a jdu do Aislou z Hanzy. Kam ty jdeš? Jdem to. Kamo, co ty jako děláš? Protože jsem tady s tobou dceru. Čau. Hele, paráda. Takže příští díl bude opět v zimě, protože když je Péťovi zima, tak konečně něco dělá, k***va. Tak jo, já jdu aky už do prdele. I am just an icon living.